like a bell cut. Já jsem Gizak a vítám další rovky, dneska jsem roku trasu a Maís. Jdeme kačovat, dej to dobře, dáme si play a máme tu 4 etapy, dáme si jednotku, ok, doufám, že to bude funka pro plánu, tak dlouho jsem si nehrál to po životě a jdeme na to, ok, jsem přečil nějaký tutoriálek, ok, do not forget, ok. Zatím to vypadá, že je skvělá hrovka, je to nastavení i celkově tady ta roka vypadá skvěle. Takže dneska tady to roku zkusím dohrát, nebo zkusím jej ukázat. Ok, v nějakém sklepě, aby se to vypadalo, ok, máme první etapu, asi druhou, kámo, kam půjdem. Asi budem tady, kámo, ok, toto je sklepení, ok, jaký sklep, kámo, co to bude za ruku, kámo, co to bude za ruku, kámo. Ok, takové velké bludisko, tu mám rád, tak takové hrovky mám rád, je tu pozaná hrovka, kterou si aspoň budem dneska bát, diváci. Ok, mám takový tunely, který je fakt obrovský, ok. Ok, já vím, že to nedá hlas, počkej. Kámo, to co je za zvuk, kámo, to co je za zvuk, já musím pryč. Ok, kámo, to je creepy, tady ta hrovka fakt creepy, musím pryč, a tady se nemám kámo dostat, kámo, velký tunelík, a nevím, kam se mám dostat. Ok, kámo, co to je, jaký portál, kámo, jdem do toho, piráti, jdem do toho, ok, kámo. Ok, na nějaké další části, jsme další části. Ok, další části, jako baráčik, ok, to je baráčik, to je nějaký sklepení, nějaká pivnice, kámo. Ok. Zatím za mě to vypadá topovka, ale zatím tu nic není, to by mi fakt extrémně lekalo. Ok, diváci, velký problém, no už to jde po mně, víte, obrazovku dělám červenou. Ok, ty zvuky nepříjemný, kámo, musím pryč, kámo, teď. Co tu máme, kluček, vem ho, nice, mám kluček, který nevím, čemu mě použít, ok, nevím, čemu mám použít ten kluček. Ok, jdem dále, diváci, tu jaký portál, pojď. Dělej, kámo, dělej. Ok, diváci, jsme tady tohle baráčíku, nebo tady tohle sklepení, nevím, co se tu děje, fakt nevím, co se tady roce děje. Je tu velká pivnice, kámo, jeden začátek, kámo. Ok, diváci, počkejte fuku, já to nastavím, ok, dám si my menu, ok, počkej, pirátem se nastavit, takže. Ok, dáme si map. Ok, takže já se znamená, že tady ta rovka nejde víc ani zapnout. Ok, my si děláme. Ok, kámo, to co je? Kámo, to co je? Kámo, ty vole, to co bylo, kámo, za ruku, kámo, to co bylo, jumpscare, kámo. Ok, máme tu nějaký velký problém, je to jumpscare hra, kámo, to jsou taky jumpscare, jaké ty strašidla, které mi lekají, a to bylo extrémně fakt strašidlné, kámo. Ok, mám tu talk, hele, přátelé, dám si play. Ok, asi první etapu, kámo, to co je za ruku, kámo, to nechci hrát, kámo. Další lekačka, další strašidelná hra, kámo, to nechci, jste mě hrát. Ok, diváci, takže jdem na to, doufám, že si to užijete, pokud jo, tak nezbuď na like, i samozřejmě odběr, i zvoneček. Ok, kam půjdem, dole vanou prvná, tam nejdu, tam se Paulic nebo tady půjdu, ok, má tady klučik, který ví už na 100%, kámo. To co je za ruku, kámo, asi se totálně zlakou, ne, samozřejmě extrémně ne, ale asi se totálně zlakou, ok. Taký portál, klučik, nice. Máme takový, jaký problém, mám zlatý klučík, nebo zlatý klučík, který využiju přímo tady tím vyberáme, piratě, ok. Nemusím vyjazovat, ok, pojď na to, pojď, kámo. Nice, kámo, ok, golden, nefunguje to, nebo funguje to, ok, mám nějaký problém, mám tady jeden klučík, který nefunguje, ale ty, ten klučík je asi nějaký na či dveřích. Ok, 3 minuty natáča, ok, to poslední, kámo, musím najít samozřejmě nějaký klučík, a to je nějaký portál, ok, šedý klučík, nice. Ok, mám dva klučíky, který využívá 100%, pokud jo, tady to bylo easy peasy, moc peasy, není to za nic, není samozřejmě nějaký mod, kde bych si to dal. Ok, kámo, pojď, dělej, pojď. Nice, kámo, dělej, nice. Otvor to, kámo. Kámo, ne, kámo. Fuj, kámo, to co je za ruku, kámo. Je to strašná hrovka, ok, diváci. Takže jde na to, dáme si další kolo, ok. Mám velký problém, dáme si etapu dvojku, ok. Dáme si to etapu jedničku, ok, to skvělá hrovka, ale moc strašná pro mě i pro vás, takže doufám, že se nějaknete, pokud jo, tak nezapomněl nějakou ňamku, ok, nějaké sladkost. Ok, takže diváci, jde na to, máme tu just také, to mě nezajímá. Teď ta hrovka je fakt skvělá, ale když se leknu, tak to se nezdá, kámo, to se nezdá, mám taky klučík, pojď. Kámo, jde ten klučík, to se mění. Ok, konec diváci, ta hra se mění, ten klučík se mění, a nevím, co mám dělat. Nevím, co mám dělat, tady to je v roce, ok, mám tu velkou pivnici, mám tu šedý klučík, pojď.
OK, šedý klučík, ne, velký problém, kámo, už jde po mně ta potvora, nevím, jestli to je slendinka, nevím, jestli to je nějaká samara nebo bladimer nebo tak něco, velký problém, velký extrémní problém, já nevím, kde mám najít ten zlatý kluč, kámo, musím utéct, kámo, nejde ten zlatý kluč, utéct, dělej, pojď. OK, pělý klučík, len to dělej, uteč. Kámo, ne, uteč, kámo, uteč, pryč, kámo, OK. OK, mám zatím dva klučíky, který využil 100%, pojď, musím najít další klučí, ten zlatý klučí by se mi hodil, fakt, přísám si, že jsem tady ten zlatý klučí, by se mi hodil. OK, diváci, slepá ulice, jdem na další stage, kámo, OK, jdem dále, piratila. OK, takže jde na to teraz, piratila, musíme to dát, zlatý klučí, pojď, kámo, zlatý klučí, vento. Nice, kámo, kde ten portál, kámo, musím utéct, kde ten portál, kámo. Musím utéct, dělej, pryč, kde ten portál, kámo, pojď, dělej, kámo, uteč, kámo, jsme utekli, kámo, nice, easy boy, ok, diváci, ok, asi konec, jdem dále, pojď, kámo, a nice, přátelé, mi to dohrali, tady tu rovku, máme tu první etapu, ok. OK, nevím, co se stalo teď, asi jdeme nemocnice nebo tak něco, OK, co tu let. A dáme si další stage, OK, dám si play. A dáme si etapu dvojku, doufám, že jsme fungovat příjemnou pro plánu. OK, jsme taky na tím baračíku, to znamená, že jde na to, OK, možná tu je pivnice, možná nějaký barák, nemocnice, hotel, co já vím, tady to ruku hraju poprvé životě, takže doufám, že si to užijete. OK, ještě mi natáčí, já mám se 5 sekund postaty, kámo, tu dnes jsme, kámo. OK, to se mění, kámo, každá etapa se mění, já tu mám něco napsané, OK, K, in, si, D, OK, taky klučík, OK, diváci, jdem dále, počkej, kámo, to co bylo, rušička, pojď, OK, kód, který nefunguje po plánu, jak to mám dát pryč, nice, jsme to dali pryč, a jdem na další etapu, jdem do vašeho baráčku, OK, máme tu dveře, doufám, že to bude nějaká ta potvora, jak se ta potvora jmenuje, OK, asi majíc. OK, is loket, já nevím, co mám dělat, přesám vyrátě, že nevím, co mám dělat, tady ta horovce, tady ta horovka je fakt zakletla, nebo co já s tím mám dělat, OK. Tuto za to nejneveze, tady je nějaký kot, který nevím, co mám dělat, OK. Počkej, další tajná chodba, počkej, no, to se nevšiml, kámo, tajná chodba. Is loket, OK, máme tu velký problém, jsou tu dvě dveze, přátelé, trochu z toho samozřejmě je zatvorené. OK, velký problém, takže to znamená, že to asi ukončíme, OK. Já si ten kód, OK, já si na 20, kámo, mám 666, satanské číslo, pojď, dáme to satanské číslo, no pojď. OK, už to funguje, kámo, už to funguje, dáme si 6, ne, kámo, to jsem nechtěl, dáme si 6, OK, takže co nastavíme, přátelé, doufám, že to užijete, OK, pojď, kámo, to nejde, OK, je to rozbitý, kámo, je to rozbitý, ne, je to, OK, takže to znamená diváci, že to asi ukončíme, protože tady ta rovka nejde ani dohrát, jsme se dostali do plní etapy, je to tak diváci, pokud si další díl, napište do komentáře a zatím čau.